Televize Barrandov a samozřejmě i vám u televizních obrazovek. Dobrý večer, vítám vás v aréně Jaromíra Soukupa. Pořadu, který se teda nejmenuje Aréna úplně náhodou. Není to totiž ani 14 dní, co se mi tu rozdováděli politici, takže jsem je musel o přestávce uklidňovat, což se tady v podstatě nikdy nestalo, že by v té hádce a kontroverzích pokračovali i o reklamní přestávce. Zkrátka, Aréna Jaromíra Soukupa je pořad, který budí emoce. Ať už třeba mojí legendární nástěnkou, která dnes samozřejmě nebude chybět, anebo tím, že se zde věci říkají tak, jak jsou. Protože tady si na vyváženost a korektnost a pozor na každé slovíčko, teda na to si opravdu nehrajeme. Abych šel příkladem, tak začnu takovým malým odhalením. Už po třetí se totiž sešli v několika městech tisíce lidí, kteří demonstrovali za odvolání ministryně spravedlnosti Marie Benešové a za nezávislost justice, takový ten abstraktní pojem. A já bych se chtěl u toho politického projektu na chvilku zastavit, protože mám dojem, že nám tady někdo neříká pravdu, nebo aspoň ne celou. Podle mě by tu mělo zaznít, že projekt Milion chvilek pro demokracii, který tyhle ty demonstrace organizuje, je politická záležitost, která hraje na úplně stejnou notu jako Andrej Babiš. Když totiž současný premiér vstupoval do politiky, tak přišel také s heslem dost bylo tradičních politiků. A zatímco on mluvil o tom, že jako je třeba řídit stát jako firmu, tak se řadě lidí líbilo, to se jí líbilo. Tak Milion chvilek pro demokracii říká, že je třeba skončit s tradičními politiky, což je to sami. A je potřeba tam dosadit někoho lepšího, rozumíte, než jsou tradiční politici. Já s tím nemám problém. V případě, že lidé z Milionu chvilek pro demokracii jasně řeknou, jsme nové politické uskupení. Jde nám o to a to a to. A v tom případě cajk. Dobrý, ale lákat důvěřivé lidi na vějičku nezávislosti, justice nebo abstraktního imaginárního ohrožení nezávislosti médií a úplně vágních slov a slibovat jim změnu, to prostě je trochu vypočítavost. Jaké ohrožení? Ministryně spravedlnosti je ze zákona odpovědná za státní zástupce, tak co má dělat? Má se kvůli Milionu chvilek pro demokracii vykašlat na zákon? Odpovědnost neznamená sahat do živých spisů. To samozřejmě nemůže, stejně jako policejní prezident nebo ministr vnitra nemůže sahat do živých spisů policie. Stejně jako ministr obrany nemůže sahat do činnosti toho, kterého vojáka. To samozřejmě nejde. Ale je za ně odpovědná. A úplně stejné je to s tou Českou televizí. Tihle lidé ze mě dělají saň, že špiním nezávislost a dobré jméno České televize. A jediné, co chci, není žádná porušení svobody slova, ale to, aby se chovali odpovědně, aby zveřejňovali smlouvy a měli prostě transparentní hospodaření. A řeknu vám, že se vůbec nebudu divit tomu, pokud za pár měsíců právě ze středu tohohle hnutí vyleze třeba nový kandidát nebo kandidátka na prezidenta. A musím uznat, že to mají politicky vymyšlení super. Kam se na to hrabe nějaká čepice Andreje Babiše, že jo? Pokud mu totiž někdo říká, že je politický marketér, tak já souhlasím, ale zároveň upozorňuji, že mu v Milionu chvilek roste silná konkurence. Svolávat demonstraci a za kulis nadšeného davu dělat politická prohlášení je z mediálního a marketingového pohledu samo sebou lepší, než organizovat nějakou nudnou tiskovku nebo rozdávat čepice. Rozumíte? Zkrátka dobře si myslím, že na čase jít s pravdou ven. A pokud vám ji neřekne Česká televize, tak já ano. A abych nebyl nařčený z toho, že Českou televizi obvinuju z cenzury, tak ne. Já si totiž opravdu myslím, že vám to neřekli jenom proto, že jim to nedošlo. A to je smutné. Ale pojďme už od slov k činům a k mé oblíbené tabuli. A ta nepůjde bez mých hostů. Tak, jako první přichází poslanec za SPD a člen ústavně právního výboru a rozpočtového výboru Jan Hrnčíř. Dobrý večer, pane Hrnčíře. Mezi hosty je i dnes poslankyně Evropského parlamentu za ČSSD, paní Olga Sehnalová. Dobrý večer, paní poslankyně. Dobrý večer. Tak. A dále pozvání přijal poslanec za Komunistickou stranu Čech a Moravy a člen sněmovního hospodářského výboru, pan Leo Luzar. Dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer. Tak. A tuhle sestavu dnes uzavře předseda poslanecké sněmovny a místopředseda hnutí ANO Radek Vondráček. Dobrý večer, pane předsedo. Tak.
Dámo a pánové, já vám děkuju za to, že jste přijali pozvání do Areny. Je to vlastně předposlední Arena před eurovolbami. A že tedy s náma budete trávit večer. Já doufám, že bude hezký. A jako na začátek, tedy pro vás a samozřejmě doufám, že i pro diváky. A já se k tomu budu tedy snažit přispět. A na začátek zase tabule. Já vám to vysvětlím, co teď po vás budu chtít, nebo to, co navrhuji. Je 14. května. A to tedy nezdá se jako významné datum, ale já jsem s překvapením zjistil, kolik významných událostí se 14. května v historii stalo. A já jsem si dovolil jich tedy 7 připravit. A poprosím vám, abyste si po principu Pexesa jednu jako vytáhli a okomentovali a možná zobecnili. A já doufám, že to bude atraktivní diskuze. Pane předsedo. Dobrý večer, to je spíš ta hra na to potopilá loď, není potopená loď. Zkusím A1. A1? No, tak co se stalo 14. května? Byla podepsána Varšavská smlouva. 14. května 1955. No tak. Co k tomu? No, a co z toho plyne? No, zaplať pánbůh, že už je to tak dávno. Já jsem dokonce byl v tom sále ve Varšavském sejmu, kde se ta smlouva podepsala. A byli jsme tam na setkání skupiny B9, což jsou členské státy NATO, které dřív byly ve Varšavské smlouvě. Tak jsme si pochvalovali, že už nejsme ve Varšavské smlouvě. Byl to jediný vojenský pakt, který napadl svého vlastního člena. V roce 1968, tak doufujeme, že se něco takového už nebude opakovat. Takže příjemné výročí. Tak ono se říkalo, že Varšavská smlouva byla obranný pakt, ale z těch dochovaných materiálů. Ale jediný, který obsadil území vlastního člena. Úplně obranný nebyl. Pane Luzare, za KSČM máte k tomu něco? Tak samozřejmě já můžu tady říci, že mě osobně velice mrzí, že se nesplnilo to, co se v 90. letech říkalo. Že když se zruší Varšavská smlouva, zruší se NATO. NATO nám nějak příliš dlouho žije a ukazuje se, že ve světě, kde není bipolární vyváženost, si začíná dělat, co chce. A důsledky toho bohužel zažíváme dnes a denně. Proto KSČM říká, že sice Varšavská smlouva skončila, ale mělo skončit i NATO a my budeme trvat na tom, aby referendum o NATO český občan měl možnost rozhlasovat a aby jsme z tohoto paktu, který je dinosaurem a přežitkem studené války, vystoupili. Ostatních Varšavské smlouvy je to na vás. Pokud ne, dostane pan Luzar možnost tedy vytáhnout si svoje téma, svoje datum, svoje výročí. Já si vezmu osamoceného Jaromíra Soukupa A3. A3. To jsou všechno Soukupové. A, no jo, vidíte. To je zajímavé. Hnutí ANO si vezme Varšavskou smlouvu a byla otevřena první restaurace McDonald's v roce 1940. Takový symbol kapitalismu. To je symbol konzumu. To ani tak kapitalismu jako takového není, ale je to symbol konzumu. A když se dneska díváte třeba na Francii, co se při těch manifestacích děje, tak prvním cílem těch manifestantů je právě tento symbol konzumu a společnosti, v které momentálně žijem. Čili nevím, jestli si připomínat zrovna tady toto datum jako významné datum, ale považuji to za symbolické. Opravdu McDonald's jako symbol moderní doby konzumu, šopování, místo toho, aby jsme šli do přírody. Je to symbol globalizace, globální ekonomiky. Bylo to v roce 1940, on tedy příliš ten koncept úspěšný nebyl, až stal se vlastně takovým fenoménem až v roce 55, když to od těch zakladatelů, kteří se logicky jmenovali McDonaldové, převzal potomek českých emigrantů Ray Kroc a tam to potom zažilo velký boom. A jenom Češi v McDonald's snědí jídlo za 6 miliard korun ročně, což teda je docela slušný. Tady jste zmínil ten rok 1940. Zasaďme to do reality. Co bylo v roce 1940? Co probíhalo v Evropě? Co probíhalo i ve Spojených státech? Ta válka existovala i tam, bojovalo se proti Japonsku, Tichomoří. Přesto v Americe, která byla také zasažena tím válečným konfliktem, minimálně jejich vojáci bojovali, se otvíral McDonald's v Americe. Je to taky určitá symbolika toho, že i když je válka a celý svět trpí, tak se přesto otevírají takovéto. No jo, ale není to taky symbolika svobody, že lidé, i když trpěli samozřejmě, že jejich blízcí byli ve válce, i když v roce 1940 dobře, tak prostě byli svobodu a mohli si dělat, co chtěli. Že jo? Já bych řekl, že mnohdy je to ta svoboda té porážky. První, co po pádu Jelcina bylo v Rusku otevřeno, když se vzpomeneme po pádu Sovětského svazu, pardon, tak McDonald's v Moskvě. A jste rád, že tady je McDonald's je? Přiznám se, že ne, nekupuju tam. Já jsem rád. Nemám rád ty malé housky, malinké maso za tu obrovskou cenu. No ale je to také symbol svobody, kapitalismu.
Když první McDonald's otevřeli na Václavské náměstí, nebo to bylo, myslím, ve Štěpánské ulici, nebo ve Vodičkové ulici, no tak se tam stály fronty na hodinu. Vždycky dám přednost řízku mezi dvěma chleby. Dobře, tak jo. Dobře, paní Sehnalová, je to na vás. Já zkusím B2. B2. Zásah. No vidíte, v roce 1921, 14. května, byl ustavující sjezd KSČ. To je taková hezká symbolika. Představitel KSČM si vybral McDonald's. No i když, se sociální demokracií to souviselo tehdy. Ano, souviselo. A je to v podstatě taková poměrně tragická kapitola levicového hnutí u nás. Začínali jsme společně, pak jsme se rozešli, každý svou cestou. No a teď jste zase trochu společně podporujete. Jste ve vládě a KSČM ji podporuje. No. Tak my máme každý... V podstatě velmi podobný pohled na levicovou politiku. V čem se lišíme, je možná to zakotvení České republiky právě pevně v těch euroatlantických strukturách, v Evropské unii, v NATO. Takže to je, myslím, to, co nás rozděluje nejvíc, ale to, co se má dělat pro lidi, že to má být politika, která má lidi zbližovat, která má být... ohleduplná vůči seniorům, vůči lidem se zdravotním postižením. To je, myslím, věc, kde máme politicky poměrně blízko. A někdo z ostatních, samozřejmě pan Luzare, ustavující sjezd, já jsem ještě z generace, která se samozřejmě o Karlínském sjezdu učila a učila se hodně a znali jsme počty delegátů a co se tam dělo a tak dále. Vzpomínáte na to pořád v KSČM tak... jako s úctou, jako svůj sjezd nebo... Tak starý nejsem, abych na to mohl teda vzpomínat jako přímý účastník. No ne, jako to, co se učilo, jako je to prostě vznik, pokroková věc. Tato strana vznikla v určité historické době, v etapě. A prezentovala to nejlepší, co momentálně tehda na světě bylo. Pamatujeme první světová válka, ty věci, co se v Evropě děli. A bojovala za ty, kteří tu pomoc nejvíc potřebovali. Samozřejmě se ta doba nějak vyvíjela. My dneska jsme KSČM, my jsme se po listopadu omluvili občanům České republiky za ty chyby, které se staly. Ale ta idea tady existuje. A když se bavíme o těch rozdílech třeba mezi levicovými stranami, tak ano, sociální politika je nám velice blízká, tady se sociální demokracií spolupracujeme, ale pro nás ten základ je, že stávající systém, ten kapitalismus, který my často opakujeme a často říkáme, je pro nás nereformovatelný. Na rozdíl třeba od sociální demokracie, která se ho snaží vylepšovat, snaží se ho napravovat. My říkáme, že to nejde už z principu marxistického učení, kdy tento systém prostě není schopen. Ale podporujete vládu druhého nejbohatšího Čecha. To já nevím, kdo už je tady kapitalista. My jsme v tomto pragmatičtí. Když se podíváte, tak Lenin taky podporoval kapitalisty, když chce za moc. Než je znárodnil potom. Takže samozřejmě my předpokládáme, že Andrej Babiš... až uspěje, tak potom přijdeme my, znárodníme ho a bude to nás všech. Takže... Aha, tak to se má Andrej Babiš na co těšit teda. To bude bezvadný, to nevím, co vám řekne. Pane Hrnčíři, tak pojďme k další události. Pan předseda se tolik nesměje. Já jsem nevěděl, že jsem přišel do zábavného pořadu. Tak já zkusím A2. A2. Vznikl stát Izrael. 14. No, května 1948. Ano. Já si myslím, že to je významná událost, zejména pro Československo tehdejší, protože bez pomoci Československa by žádný Izrael nepochybně nevznikl. My jsme byli vlastně jediná tehdy průmyslová a zbrojařská velmoc, která dodala zbraně. Na Golanských výšinách jsou opravdu vidět ještě trosky tehdejší Tatrovek z 50. a 60. Ano, let. Prostě my jsme výstroj poslali Izraeli a ten vlastně se byl schopen tehdy ubránit, jinak by ten stát nepochybně nevznikl. Takže já si myslím, že to je i pro nás jako významná událost. A stanovisko k tomu Jeruzalém nebo Tel Aviv? Prezident republiky navrhuje přesunutí tedy naší ambasády z Tel Avivu do Jeruzaléma, protože Izraelci jak si považují sami za svoje hlavní město Jeruzalém, zatímco většina zahraničních států Tel Aviv. Ty kontroverze známe. Tak ono asi to není podle mě úplně důležité, byť pravda, že takovéto centrum biznisu, politiky a všeho je především ten Tel Aviv zatím. Tudíž ten přesun do toho Jeruzaléma, nevím, jestli by jako nebyl trošku kontraproduktivní, ale do budoucna proč ne? Pane předsedo, co myslíte? Prezident republiky chce přesun do Jeruzaléma a předseda vlády tak v tom
Ještě jedna věta. Já jsem tam byl s panem prezidentem, když mluvil v Knesetu. Bylo to až trochu dojemné. Opravdu Jeruzalém byl vyzdobený na ulicích českými vlajkami. Oni si nás tam do dneška váží. Premiér Netanyahu řekl, že Česká republika je největším přítelem Izraela na východní polokouli. To znamená, že jsme za USA číslo 2 a oni do dneška vzpomínají na tu pomoc. Ty vazby jsou blízké. Předpokládám, že na podzim budeme společně zasedat vedení sněmovem s Knesetem. A i vzhledem k tady těmhle vazbám jsme vždycky jim byli nakloněni. A jak říkáte, v Jeruzalémě jsou všechny ministerstva. V Jeruzalémě sedí prezident. Oni nemají jiné hlavní město. Takže samozřejmě při respektu nechceme nějak eskalovat násilí. Chceme postupovat diplomaticky a v souladu s mezinárodním právem, ale spíš je to otázka ne jestli, ale kdy. Já si myslím, že správným krokem bylo otevření Českého domu. Izraelci skutečně si naší pomoci váží, protože jaksi 14. května byla vyhlášena nezávislost státu Izrael, protože 15. května o den později měla vypršet tedy ten britský mandát Palestiny. A oni to udělali ráno a 14. května odpoledne už překročili arabské armády hranice a začala tedy ta první izraelsko-arabská válka a Češi se vyznamenali a pomohli rychle a oni to opravdu nezapomenou. Oni to nikdy nezapomenou. No. Je to tak. Tak a já tady mám ještě dvě události, tak jenom otočím, jestli vás zaujmou, protože jich máme víc. Česko vyhrálo 14. května v roce 2000, vyhrálo mistrovství světa v ledním hokeji. To je docela příznačné. No? Teď národ žije hokejem. Vyhrajeme znova, naši zatím hrajou dobře. Hlavně to nezakřikněte. Víte, co to znamená? Že v roce 2000 jsme vyhráli o něco dřív. To je pravda. No. Teď bude finále o něco později. A mimochodem je to z pohledu televizního, to byl vůbec nejsledovanější pořad z historie mistrovství světa v hokeji v České televizi. A druhým nejsledovanějším pořadem byl náš zápas z Rusy teď odpoledne. Kdy se dívalo skoro 1,6 milionu lidí. To je jenom, jak velký fenomén je hokej pro Čechy. A ta poslední událost byla vydána babička Boženy Němcové v roce 1855, 14. května. K tomu asi nic nemáme, že jo? Já myslím, že to je kniha, ke které se vracíme vždycky, když je nám nejhůř a vrací se k ní generace a generace. Takže... Já si myslím, že to bylo hlavně v době, kdy svět byl ještě v pořádku, kdy neexistovaly genderové neziskovky a podobně, které dneska se snaží, aby bylo vše vyvážené a byly tam zastoupeny všechny menšiny a aby se nikdo neurazil a podobně, tak si myslím, že to ještě byla doba, kdy svět byl v pořádku. Jak si idealizovala tu vrchnost a tu paní kněžnu a vypadalo to tak idylicky. Ono to tehdy taky asi tak idylicky, jako úplně asi tak. Nebylo. No, pane Vondráčku, tak pojďme kartu. Já jsem si to myslel. Pane předsedo, já mám takovou aktualitku. Chtěl jsem se vás zeptat. Už 2 měsíce hrozí poslancům, který nepřijdou do práce, tedy do poslanecké sněmovny bez omluvy, ztráta platu nebo snížení platu. Už se to stalo? Už se vám stalo, že se někdo neomluvil a tím pádem jste mu museli seškrtat? Ten zákon platí snad od roku 96. To ne, že jim to hrozí. Akorát, že po všech těch letech jsme pověřili orgán, který to má šetřit. Ale třeba v Senátu ten orgán je pověřen od roku 2003 a zažili se tam případy jako pana senátora Čuby. To znamená to, že se pověří, tak to ještě neznamená... A omluvají se častěji, nebo to tak jako... Byla to iniciativa Pirátské strany, já jsem to podporoval, protože ten zákon se má naplnit, ale dopředu jsem upozorňoval na to, že se nezmění vůbec nic, takže pirátský vlk se nažral, koza zůstala celá. Víte, co jsem zjistil za zajímavou věc? Já jsem se na to teď ptal, takže máme všechny řádně omluveny, a nebo tam jsou. Víte, co jsem zjistil? Ještě nepropadl tím sítem ani jeden poslanec, který by mu hrozila ztráta. Víte, co jsem zjistil platu. Za zajímavou věc? Že poslanci jsou úplně nejzdravější lidi v zemi. Oni vůbec nejsou nemocní. Vůbec neposílají schopenky. Víte proč? Ne, že by byli pořád zdraví, ale když vám pošlou omluvenku, tak jim běží plný plat. Ale když se nahlásí, když tam pošlou neschopenku, tak jim srazíte jako všem ostatním. A jsou a úplně zdraví. No, ale oni zdraví nejsou, protože oni potom píšou do těch omluv ze zdravotních důvodů. Takže oni z toho mluví ze zdravotních důvodů a neberou si pracovní neschopnost právě tady z těchto důvodů. A jestli to chceme změnit, musí se změnit zákon o platech ústavních činitelů a musí se říct, co je to řádná omluva. A buď je to teda ze zdravotních důvodů, tak je musí doložit neschopenkou a spadne do režimu jiného paragrafu. Nebo se musí omluvit z nějakého důvodu, který souvisí s poslaneckou sněmovnou. A já jsem předpokládal, že to teda můžeme projednat v rámci změny jednacího řádu,
Tu mi zařízli před týdnem, jestli se nepletu. I někteří možná z vaší strany hlasovali pro to, aby se to vrátilo. Takže nám nezbyde a už to připravuju, podáme to jako samostatný návrh. A já navrhuji, že za ten den, kdy se ten poslanec bez řádné omluvy, odůvodněné, nedostaví do práce, tak za ten den nedostaneme plat a třicetinu náhrad. Je to stejné, jak u neomluvené absence nepřijde pracovník, tak za ten den nedostane výplatu. Asi to nějakou logiku má. No. Jste na začátku řekl, že vidíte, že jste se dostal do zábavního pořadu. Jo? A já si teda pamatuju ty výmluvy, když jsme neměli úkol ve škole, jako že mi ho sežral pes a takovýhle věci. A máte takový nějaký kuriozní jako výmluvy? Něco, co vás jako pobavilo? Nebo je to jako strohý omluva, rodinné důvody? Omluva bez udání, důvody, bez udání důvodu nikoho nepobaví. Nejčastěji je bez udání důvodu. No dobře. No tak jo. Někdy, když vím, kde ten poslanec je a omluví se ze zahraniční cesty a vím, kde je, tak mě to pobaví, ale neříkám to tak. Nikde. Sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes přišli do studia televize Barrando diskutovat Jan Hrčík za SPD, Olga Sehnalová za ČSSD, Leo Luzar, KSČM a Radek Vondráček za Hnutí ANO 2011. Tak. Paní Sehnalová, já jsem na té tabuli, už nestihl, jsem se tady trošku zakecali s panem předsedou, posledního jubilanta, dá se říci, 14. května, který se narodil 14. května 1316, a byl to Karel IV. No, a Karel IV. má možná takovou, vy jste europoslankyně, takovou hloupou přesmičku. On Prahu udělal hlavním městem svaté říše římské, a tedy svatá říše římská obsahovala Německo, kus Španělska, Itálie, Česko a tak dále. To je takový zakladatel Evropské unie, ne? Karel IV., co myslíte? No, já myslím, že Karel IV. Se hodnotí jako velký Evropan. A taky byl, myslím, Čechy a Moravany v nějaké anketě vyhodnocen jako největší Čech. Takže já bych to možná spojila, že být velkým Evropanem a velkým Čechem se nevylučuje, právě naopak. A jeho příklad to dokazuje. Máte pravdu. To hlasování bylo jednoznačné. Největším Čechem je Karel IV. No. Jára Cimrman byl vyřazen ze soutěže. Jára Cimrman byl vyřazen ze soutěže. Andrej Babiš tam, myslím, nekandidoval. Teda v té anketě. Ale teďka byla anketa o největšího Slováka a myslím, že se umístil v první stovce. První stovce, dobře. To není Čech hlavně. Pane Hrnčíři, celkem. A teď pojďme už těm politickým otázkám, které podle mého názoru lidi zajímají. A tahle je tedy zajímá určitě. A to je zvýšení cen alkoholu, tedy lihovin a cigaret, které chystá vláda. Ten důvod je jasný. Ekonomice se nedaří tak, jak se očekávalo. To znamená, logicky ten výběr daní nebude takový, jak se očekávalo. A je potřeba hledat dodatečné zdroje rozpočtu. Jedním z nich má být zvýšení spotřební daně. Říká se, že cigarety mohou zdražit možná až o 13 korun. Lihoviny to samé. Co je na to? Tak já nevím, jestli jsem úplně kompetentní odpovědět na tu vaši poslední otázku, protože já jsem s kouřením přestal v 6. třídě základní školy, co jsem přešel na tvrdý alkohol a u toho jsem zůstal. Tak, no vy jo, takže, ale víte, tak ale, mě to celkem teď, jedno, jestli kouříte vážně, nebo nekouříte, ale dost televizních diváků to zajímá. Víte. Ano, teď vážně. Už v minulém roce, když vznikal vlastně rozpočet pro rok 2019, kdy v červnu byl navržen teda s deficitem 50 miliard, pak bylo zadání pana premiéra, že ten deficit musí být menší, že musí být 40, ale zase je potřeba vyhovět všem těm slibům. Tak vláda, nebo respektive ministerstvo financí, se podívalo z okna a navýšilo příjmy, daňové příjmy rozpočtu pro 2019 o více než 70 miliard. A podle mého názoru, a tehdy už jsem to říkal, upozorňoval jsem na to, že tyto peníze prostě jsou nereálné, že se nevyberou a že budou chybět. A všechno nasvědčuje tomu, že chybí, protože teď schodek ke konci dubna byl oficiálně 30 miliard, ale jenom proto, že se dodatečné ano, finance zapojily. 18 miliard. Tak. Dobře, a ty ceny těch... To znamená, vláda se snaží zoufale hledat a všude možně, kde by prostě zvýšila ty příjmy. Já si myslím, že pokud chce zvyšovat příjmy třeba spotřebních daní obecně, tak by zase na druhou stranu měla kompenzovat někde jinde a se ubrat, aby ta daňová zátěž těch občanů se nezvyšovala. No ale zase na druhou stranu víte, když tedy jsou nastaveny výdaje státního rozpočtu a oba dva víme, že valná většina z nich je nastavena na celý rok, ty mandatorní výdaje, výše důchodu a tak dále, tak vláda v průběhu roku má tedy poměrně malou možnost manévrovat zvýší výdajů. Ano, může někde ušetřit, nezahájí nějakou stavbu,
odloží tu spotřebu dále, ale zásadně to neudělá. A logicky musí tedy hledat zdroje příjmu. Tak když ne tyhle, tak které? Tak já si myslím, že největší prostor má vláda především k úspoře výdajů. Jako pokud vláda skutečně myslí vážně, že je potřeba šetřit, tak by něco pro to měla dělat. Stát hospodaří nejdráž v historii České republiky, to je prostě realita. A když bylo v březnu teatrálně sezení se všemi ministerství a hledali se úspory, tak v tu samou chvíli vládní koalice prosadila vznik nového úřadu, nové agentury, kde zase s dalšími zaměstnanci, dalšími náklady. A mluvíte o agentuře pro sport. Jo? To znamená, prostě vzniklo spousta nových úřadů za těch posledních 5 let a spousta nových míst. A to nás samozřejmě stojí velké peníze. Je to až 30 miliard ročně na úředníky vydáváme navíc. Mimo jiné, pane předsedo, ty agentury, agentura pro sport, ono je to takové zvláštní, víte, ministerstvo, v čele je ministr, toho se dotazují média a informují o jaksi jeho činnosti a tak dále. Můžou ho poslanci interpelovat a je to tedy ministr vlády. A tyhle ten vznik agentur, takových těch podministerské úrovně, kdy prostě nemůžou ho interpelovat, běžně není členem vlády, jak vy se na to díváte? No, ne, že by alkohol a cigarety nesouvisle nějak se sportem, dostali jsme se k tomu docela... Víte, ale princip je takový. Já když si dávám každému jinou otázku a když se chcete vyjádřit těm předřečníkům, tak samozřejmě můžete, dobrý, to platí pro já všechny. Já se potom třeba vrátím, protože se něco nelíbilo, co jste říkal na začátku. No? Vy jste na ministerstvu pracoval, vy to znáte. Životnost ministra školství je kolik? Rok? Já myslím, že Robert Plaga už začíná patřit mezi ty déle sloužící. Ministr spravedlnosti, ta životnost není velká. A přijde nový ministr a chce zavádět nové pořádky, má nové úžasné nápady a smyslem té agentury je, že tam bude určitá stabilita a kontinuita a že bude samostatná agentura, tak to znamená, že v té České republice přikládáme nějaký význam tomu sportu. No já vím, ale proč jsme neudělali ministerstvo sportu? Víte, na to se ptám. Ne, já o významu sportu vůbec nepochybuji. Naopak. A teď jsme tady hovořili o hokeji a pokud nebudeme se sportem něco dělat, nebudeme se starat o jaksi mládež, nebudeme tam dávat dostatek peněz, no tak ta hrdost na český sport postupně v průběhu let vymizí. Akorát já se ptám logicky, není lepší teda rovnou udělat ministerstvo sportu? Znamená to změnu jiného zákona, kompetenčního zákona. Nevím, či bychom si pomohli, principiálně by to bylo stejné a zase by tam byl ten politický vliv a třeba to rychlé střídání ministrů. Zase bychom měli co rok novýho ministra pro sport. Takhle, když tam bude někdo řádně zvolený, jmenovaný, bude to mít pod kontrolou a bude se o to starat. Já teď nevím, kolik je tam to období. Kontinuálně, bez ohledu na to, kdo zrovna bude po volbách. Pokud se zeptám k tomu alkoholu, nebojíte se toho, že to zvyšování spotřebních daní na alkohol, na cigarety, povede prostě k tomu, že se cigarety začnou pašovat a bude bujet jaksi takový ten nelegální obchod, že nám povstanou noví Březinové, pamatujete toho lihového krále. No. Takže když to se podíváte okolo okolních zemí, procházíme nějakým harmonizací práva, ty sazby se nějakým způsobem jednotí, když se podíváte do většiny zemí, není to tak, že by tam byl levnější alkohol a cigarety, toho bych se nebál. Mně se moc nelíbila ta zkratka, že se podíval někdo z okna a řekl, tak zdražíme alkohol a cigarety, protože nám hrozí nějaký deficit. Tady je dlouhodobý velký tlak ze strany ministra zdravotnictví a ediktologů, že je nutné ty sazby navýšit. My od roku 2010, za posledních 10 let, se zvedla průměrná mzda o 45%. Na tu spotřební daň se nesáhlo. Já jsem tady jako vládní, tak já musím prosím. No samozřejmě jako klienta, konzument toho radost nemám vyloženě, ale myslím si, že ta samotná sazba a to navržení, které se navrhuje, není proto, aby to zachránil rozpočet, ale to spíš reakce na to, že teď jsem se dočetl, že naši mladí pijí nejvíc v Evropě. A celkově jsme na krásném druhém místě, jestli se nepletu. No jo, no, já teda nevím, jestli to teda bylo opravdu ze zdravotních důvodů, tak já tomu totiž moc nevěřím, jo, protože... A navíc většina toho výnosu, jestli je to pravda, mělo by se to věnovat právě na ty programy proti alkoholismu. Když by taková vláda měla takovou starost o to, aby jsme tolik nepili, tak mě tak trochu chybí nějaký preventivní programy nebo nějaká regulace, nevím, pro centrum Prahy se prodává tvrdý alkohol v každé vietnamské prodejně ve 2 hodiny ráno. Dobře, ale dobře, tak já vám to teda s ním. Těch 10 miliard, pane Luzare, je to reálné. A na druhou stranu ještě, proč se zdaňuje tvrdý alkohol, tedy lihoviny a víno a pivo? Ne, já mám na to jednoduché vysvětlení, že kdyby jsme zdražili pivo, no tak se ta židle Andreje Babiše jako rozkomíhá. V prvé řadě by se mělo měřit všem stejně.
Čili pokud opravdu považujeme alkohol za takový zdravotní problém, tak by se mělo mít všem stejně. A to zdanění z důvodu zdraví by mělo být všude stejné. Ale ne populisticky říkat, že teda pivo snížíme DPH a na tom tvrdém ho necháme. No ono se prostě totiž docela efektivně dá opít i pivem, jo? To zase no, není. Samozřejmě. Není taková věda, jo? Samozřejmě. Že u piva to DPH klesá, spotřební daň ne, ale jako zase ten tvrdý alkohol. Jako tady je základ postavený na tom, odkud ty peníze vzít. My říkáme progresivní zdanění, sektorové daně. Ano, slibovalo, že prostě daně zvyšovat nebude. A teďka se dostalo na mez možnosti naplnit rozpočet. Zaznívají hlasy, že bychom měli výdajovou stránku, hlavně z pravice teda, překvapuje mě kolega, výdajovou stránku na sociální dávky, ale ptám se, teď sociální dávky jsou i důchody. Myslíte si, že důchodci tady mají velké důchody? Ty tolik kritizované sociální dávky na nepřizpůsobivé jsou opravdu velice malé vůči celkovému objemu prostředků, které na ty sociální dávky jdou. A musíme se zaměřit na to, že tady prostě opravdu ty daně, sektorové daně, daně pro ty velké nadnárodní jsou směšné. Když dneska vláda uvažuje, že by zavedla 7% daň na digitální ekonomiku, v uvozovkách ekonomiku, protože dneska ani nevíme, kolik peněz tam probíhá v té ekonomice. Já se ptám, z jakého základu bude těch 7%. A víme vůbec, jaké jsou zisky myšlené dosahované v České republiky. Toto jsou všechno věci, které se musí řešit, ale neutečeme k tomu, aby jsme to progresivní zdanění, to znamená tu solidaritu těch obrovsky bohatých s těmi chudými, kteří tady jsou, a přiznejme si to, nejsme bohatý stát, no, tak aby tady jasně nastaveno bylo. Nevím, říkáte, že asi ne, ale no, já si myslím, že tady všeho, v tomto studiu je velice hodně lidí, kteří přepočítávají každou korunu v peněžence a prostě si myslí, že bychom měli mít o tom není žádných pochyb, větší ale peníze, větší příjmy, větší mzdy, větší důchody. No, dobře. Tak je to teď na vás, abyste se případně konfrontovali s názory pana Luzara. Paní Sehnalová, já jsem teď viděl, že jaksi iniciativu vašeho předsedy, pana Hamáčka, má být zrušeno až 800 právních předpisů, což vypadá hezky, že to jsou právní, že by se snížila byrokracie. Až na to, že podle mě ono to tak hezký není, jo? Protože oni chtějí zrušit předpisy typu z roku 1913, které jaksi pojednávali o povinnostech sluhy a podobné, které tam prostě zaplevelené nějak zůstaly v platnosti a teď jenom zruší. A vypadá to tedy mediálně jako snížení byrokracie. Prakticky to podle mě nepřinese nic. A otázka je samozřejmě byrokracie v České republice. Množství administrativních povinností, které občané a podnikatelé musí plnit. A oni pořád rostou a rostou a rostou. A teď tedy předseda Hamáček řekl, ano, snížíme byrokracii, ale zrušili předpisy, které stejně nikdo nepoužíval. No. Tak byrokracie. Dobře, ještě předtím přece jenom zareaguju na kolegy ohledně těch daní, protože bylo tady řečeno, co se zvyšovalo, co se nezvyšovalo, třeba takový rodičovský příspěvek, co se nezvyšoval od roku 2012. A sociální demokracie vždycky říkala, že se musíme podívat právě na tu příjmovou stranu. Možná vás opravím. Já myslím, že sociální rodičovský příspěvek se zvedal na poslední roce dokonce 2007. Jestli nechci, není to tak? Nemýlím se? No, nevadí. No, takže ta příjmová strana, já si určitě představuju radši zdanění těch velkých, ta bankovní daň, to je věc, kterou sociální demokracie v tomhle smyslu navrhovala. A za sebe, jestli si mám vybrat mezi zdaněním hazardu a podporou třeba rodin s dětma, tak určitě dám přednost rodinám s dětma. Takže to je jenom tady k téhle věci. A říkal jste, nebo ptal jste se původně na tu otázku té byrokracie. To já souhlasím, že to je obrovský problém, protože já jsem docela nedávno, my jsme s panem předsedou Vondráčkem vzhledou okolností ze stejného města, mluvila jsem s kolegy na městském úřadě a oni si mi mimo jiné stěžovali na poměrně šílený spisový a skartační řád, že to jsou jako záležitosti, které úředníky nesmyslně zatěžují a my se pořád dostáváme do toho, že místo, aby se dělala ta činnost, kterou mají dělat, za kterou jsou placeni, tak místo toho vyplňují prostě řadu nesmyslných prostě tabulek a všeho možného. Takže ten krok pana Hamáčka, pana předsedy Hamáčka, já považuji jako jakýsi první krok, ty úplně zastaralé nesmyslné předpisy, ale tam by se nemělo končit a měli bychom postupovat dál.
hlavně, aby se ta administrativní zátěž a aby se celá ta byrokracie prostě zjednodušila a pokud možno odstraňovala. No. Netýká se to jenom samozřejmě úřednictva. Úředníků, no, právě, protože oni úředníci, když jim dáte jako nějakou povinnost, tak oni si zřídí k tomu informační systém, naberou si k tomu další zaměstnance a tak. A všichni pracují, oni se jako zaměstnají, to není tak. Ale když vidím ten dramaticky stoupající počet úředníků, no tak to je samozřejmě dáno stoupající počtem povinností, které musí vymáhat, kontrolovat nebo sami vykonávat. Pane předsedo, není už to moc. Tady jsem narazil, že ten zákon o výpomocných sluzích z roku 1919 teda bude zrušen. Dobrý, já jsem nevěděl, že existuje, ale dobrý. Nevím, kolik jako... Já bych ho nechal, protože v této zemi si hodně lidí připadá jako sluha. Ale co říkala paní Sehnalová? Já jenom jednu osvětovou větu. Já jsem svého času ještě snad jako poslanec, jenom řadový, já jsem znesl oficiální dotaz, kolik máme teda zákonů v České republice na sbírku. Odpověděli mi, že to nikdo neví přesně, kolem 10 000. My ani nevíme, kolik přesně nám těch zákonů platí. Já si nemyslím, že pan Hamáček mluvil o omezení byrokracie, ale vůbec zjednodušení právního řádu. A jestliže vytipovali těch 800, je to opravdu první krok, je to začátek. Já ho za to chválím. A potom se můžeme soustředit na ty další. Na druhou stranu, je lidskou vlastností, vznikne úředník a okamžitě začne usupovat větší kompetence a má tendenci si nějak hájit svoji agendu. A to není česká specialita. Podívejte se na Evropskou komisi. Vy jste zmínil na to ministerstvo, kde jsem se děje v Evropě. Před 11 lety. Tak to je trend, který existuje nejenom v Evropě, to je u nás, to je všude stejné. Vy jste zmínil to ministerstvo, kde jsem asi před 11 lety se myhl. A to bylo zvláštní. Tam ono ministerstvo vlastnilo úplně prázdný dům a z nějakého důvodu. Aniž by k tomu ministerstvu bylo přidáno jakákoliv činnost, tak se ten dům za 2 měsíce úplně celý naplnil. No vidíte. Sám od sebe. Takhle to prostě funguje. Těch věcí, tak je dobrý, že o něm věděli, že ho máte. Já si myslím, že jsou ještě domy, o kterých se ani neví. No, a pane Hrnčíři. Já bych tomu jenom chtěl dodat, že takzvané ty obsolentní právní normy, že, které už se nějak nevyužívají, tak v podstatě občan nepozná, jestli se zruší nebo nezruší, protože skutečně to nejsou předpisy, které by byly aktivní, že, jsou neúčinné prostě, takže je to taková spíš administrativní záležitost, dělat z toho nějaké omezení byrokracie nebo něco podobného, si myslím, že jako není úplně v pořádku. Ale já se ještě se chtěl vrátit k tomu státním rozpočtu, těm financím, těm daním. Já jsem nikdy neříkal, že jsme proto, aby se omezovaly výdaje třeba na důchody a podobně. My jsme samozřejmě proti výdajům na neadresné sociální dávky, to znamená pro dávky na všechno možné lidem, kteří víceméně se štítí práce. To je celkem jasné, ale já si myslím, že tady máme obrovský problém a ještě obrovské rezervy, protože většina podniků, které tady jsou dcery matek z pravidla západních vlastníků. A tam je problém, že my máme problém zdanit tady tyhle ty firmy. Nejenže na dividendách uteče 300-400 miliard ročně, ale i vnitřní nákupy, vnitřní leasingy, kde si přeúčtovávají služby mezi sebou. To jsou ty vnitropodnikové ceny. To je velký problém. Na Slovensku třeba, když se jenom taková vsuvka, na Slovensku dnešní státní tajemnice ministerstva financí, když byla prezidentkou finanční správy, zaměřili se právě na tyto dceřiné společnosti a průměr doměření daně jedné této společnosti bylo 500 000 000 korun. To mají tak bohatý firmy průměr. Na Slovensku? Jo? Průměr tam, byl 500 000 000 korun. Pro tyto velké společnosti, ty dcery těch západních matek, západovských matek. No, takže já si myslím, že tam máme velké rezervy. O tom jsme hovořili. A paní ministryně Schillerová mi na můj přímý dotaz říkala, že finanční správa o těchto jaksi vnitropodnikových cenách a účtovaných různých pronájmech, obchodních ochranných známek a softwaru a podobně ví, a že se na to finanční správa jaksi soustředuje a že tedy tyhle ty jednoduché fakturace a odvádění zisku před zdaněním, že Není v žádném případě tak. Už to není takový klondajk. Navíc to nedosáhlo nikdy možná té situace jako na Slovensku. No, dobře. Já mám k vám ještě, pane Hrnčíři, jednu otázku, protože stejně nás za chvilku předuší reklamní přestávka. Víte, co mě zaujala? Taková zpráva. Ministr za ČSSD, pan Staněk. A teď říkám, že ho nekritizuji prvoplánově. Já spíše stojím za tím, že tedy odvolal svého podřízeného nebo ředitele organizace Národní galerie za finanční jaksi nesrovnalosti, aspoň jsem tak rozuměl. A dokud tedy přesně nebudu vědět ty důvody, tak se odmítám připojit k tomu honu na Staňka, aby bylo jasno. Ale oni tomu odvolanému panu řediteli, který má tedy současně pracovní smlouvu a byl jmenován ředitelem a byl odvolán z funkce ředitele a zůstal mu pracovní poměr,
nabídli funkci finančního ředitele. Je to normální? Musí. On to teda musí. Nemusí. Já teda tu situaci znám. Máme služební zákon, který hovoří o tom, že musíme nabídnout. Nemám prostě jako jiné informace, ale samozřejmě to zní komicky, pokud byl odvolán za to. Nebo to svědčí o té byrokracii, rozumíte? To svědčí o té byrokracii. Je to prostě zákonní práce, který je tak rigidní, že oni musí nabídnout tohle místo. No nějaké místo odpovídajícího kvalifikaci mu nabídnout musí, a nemusí to být tak zgrechne finanční ředitel. Tam byly dvě pozice. No dobře, ale jako to svědčí o té byrokracii. To není byrokracie, to je zákonní práce. Když tam ta volná pozice je. A kdo by žaloval? Kdyby mu ta pozice nebyla nabídnuta, toho finančního ředitele, pak by se zvažovala výpověď pro nadbytečnost, tak by mohl uspět u soudu o neplatnost výpovědi, že mu nebyla nabídnuta ta pozice. Ale zákoník práce neříká, že když je někdo odvolán z funkce generálního ředitele pro finanční nesrovnalosti, že mu musí být nabídnuto všechna vedoucí místa, která tam jsou. A finanční ředitel v této situaci byl nonsens. Zároveň musíte předpokládat presumpci neviny, a tam bylo podáno trestní oznámení, a dokud někdo není odsouzený, tak neviny. To je situace, se kterou se potkáváme dnes a denně. Říkám, ten, kdo to měl na starost, neměl za takovou možnost výběru, jak si myslíte. Teď to dělám trošku jako právník, to nedělám jako politik. Ale když odvolám ředitele, protože jsou tam finanční nesrovnalosti, dokonce ty finanční nesrovnalosti oznámím policii a pak mu nabídnu místo finančního ředitele, tak je to blbost. Zní to hrozně. Ne, v souladu se zákoníkem práce. Se za ČSSD, je to váš ministr. Teď já jsem mu řekl, že se odmítám připojit k honu na pana ministra. To ne, ale... No, jako ano. Jako, já nemůžu se toho zastávat. Něco říká zákoník práce, něco je... Zdravý selský rozum. Něco je zdravý selský rozum. Samozřejmě, jestli to tak muselo nebo nemuselo být, ale asi podstatné je, aby se ta situace uklidnila, aby se rychle vypsalo nové výběrové řízení, aby bylo transparentní, aby bylo pořádné, aby konečně ty instituce měly prostě nové vedení, tak jak má být. Sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijeli pozvání a diskutují tady Jan Hrnčíř z SPD, Olga Sehnalová za ČSSD, Leo Luzar KSČM a Radek Vondráček za ANO 2011. Pane Vondráčku, já u vás zůstanu dnes, tedy pokud to, já vím, zní to nelogicky, ale dnes v těchto dnech slaví 7 let od založení, od zapsání do rejstříku politických stran hnutí ANO. No, je to hnutí ANO 2011, máme rok 2009, tak to matematicky nevychází, ale fakt je to 7 let. Když se můžete podívat na těch 7 let zpátky, 7 let s Andrejem Babišem pro vás osobně a pro Českou republiku? Kdybyste mi to neřekl, tak to nevím, se přiznám. Dort jsme nepekli. Ale... Mně se týká 6. Já nejsem zakládající člen, takže já před 6 lety zhruba jsem ještě neměl ani potuchy, že bych vůbec někdy šel do politiky. Necelých 6. No a je to jedna velká adrenalinová jízda od té doby pro mě. Já jsem vstupoval do ANO, když jsme se bavili o nějaké preferenci 3%, tak to bylo trošku tak jako hec, možná zkusíme. No a dneska jsme vládní strana s 30%, máme hejtmany, ministry, premiéra, předsedu sněmovny. Vy jste předsedou sněmovny, létáte vládním letadlem na mezinárodní, na zahraniční návštěvy, jste přijímán na... nejvyšší státní úrovni, řídíte sněmovnu. Netočí se vám z toho hlava? Říkám, adrenalinová jízda, já to říkám pořád, je to na nějaké vlně a já doufám, že ten dort napečeme a ty svíčky zapálíme po evropských volbách. Že bude oslava. Pane Luzare, Andrej Babiš byl jeden z takových těch prvních, jak to říct, politiků, nepolitiků, kteří přišli prostě na politickou scénu a říkali, využili té nespokojenosti lidí s těmi v uvozovkách tradičními politickými stranami, které reprezentujete i vy. KSČM, ČSSD, to jsou tradiční politické strany. Pan Hrnčíř reprezentuje SPD, to je další nové uskupení, takové protestní. A přišel dokonce s tímhletím, jaksi s tou tezí, že už se na to nemůže dívat, dříve než třeba Donald Trump, a uspěl. Vy a Andrej Babiš. První... A hodnocení trošku z dálky, trošku odlínuto od těch dennodenních půtek. Ten fenomén Andreje Babiše. A ten fenomén Andreje Babiše tady je. Stále mu důvěřuje přes 1/3 lidí standardně, což je obrovské číslo. Tady první byly věci veřejné. Na to jsme zapomínat.
ti byli první, kteří zvedli občanskou společnost a chtěli bojovat proti těm dinosaurům v politice. Všichni víme, jak dopadli Radek Jón, co by jejich hlavní tvář bojovníka proti mafiánské politice. A nakonec se ukázalo, že ta mafiánská politika byla založena u nich. A že vlastně ty vazby, které s tam pramenily, byly opravdu, jak se říká, tahy na politickou branku. Andrej Babiš se poučil z tohoto hnutí. Určitě ano, on nedělá... Jako ekonomickou, takové to politické podnikání. No, samozřejmě. Ale Andrej Babiš se poučil. Andrej Babiš se poučil a já si myslím, že na základech právě toho hnutí Věci veřejné budoval základy hnutí ANO. Ježišmarja, no to ne. Samozřejmě, protože ta myšlenka je stejná. Tady prý jsou tradiční politické strany, které to dělají špatně. Dělají to špatně a my jsme ti, co to udělají lépe. A čím je už to, zapomíná, že těch 7 let je už dneska v politické straně, v politice obecně docela dlouhá doba a že jsou dneska také tradiční stranou. No ale počkejte, ale když 7 let už je někdo v politice a důvěřuje mu přes třetinu lidí, je předsedou vlády a vítěz voleb, tak to něco přeci znamená. To neznamená nejenom o něm. Ono je zvykem kritizovat Andreje Babiše, ale značí to něco o lidech. No, co si oni přejí, ne? Já si myslím, že lidé neustále očekávají část toho dortu, o kterém tady kolega hovořil. Že prostě ten Andrej Babiš jim část toho dortu, toho sladkého, toho dobrého předá, co jim neustále slibuje. Slibovat se dá, docela dlouho se dá slibovat. Otázka je, že přijde doba, kdy se bude muset plnit. A ta doba se blíží. A dneska už vidíte, bavili jsme se o rozpočtu státu, vnímáme, co se děje. Politice, vnímáme i starosti hejtmanů, vnímáme starosti obcí. Prostě ta ekonomická situace ve světě jde i nám vstříc vůči tomu, že Andrej Babiš bude muset začít hledat ale v těch prostředky to naplnění těch slibů. Zcela logicky, proč by ty preference měly odrážet ještě něco, když lidé čekají na ty sliby, na to plnění. Myslíte, až se bude dařit hůř, že se vám ty voliči vrátí? Tak zcela určitě. Dobře. Paní Sehnalová, tak zkusme zafilozofovat. Proč lidé věří těm nepolitickým politikům? Proč v nich vidí teda tu naději? Mýlí se ti lidi? Nebo se mýlí pan Luzar? Ono to bude kombinace vícero věcí. Tak samozřejmě tradiční politici určitě zklamali. Já si myslím, že lidi chtějí vidět nějaké výsledky za tou prací a to se kolikrát nedostavilo. Na druhou stranu, co asi Andrej Babišovi opravdu v jeho firmě opravdu nejlíp funguje, tak to je jeho marketingové oddělení, takže je to i o prodávání těch výsledků. Konec konců... A nepodceňujete ty lidi trochu? Já nechci být rýpavý, já nejsem nekritický obdivovatel Andreje Babiše, ale ty výsledky... Ne, samozřejmě, tak říkala jsem, že hnutí ANO ze začátku oslovilo ty zklamané lidi z té tradiční politiky a to si myslím, že ty výsledky, já řeknu jeden konkrétní příklad, já se prostě věnuju hodně ochraně spotřebitelů, hodně se o tom mluví, mluvilo se o šmejdech, trvalo dlouhá léta, než se cokoliv pohlo. Pak najednou byla nějaká poptávka, během 8 týdnů byla novela zákona udělaná. A najednou to šlo. A já si myslím, že když lidi nevidí prostě přesně tyhle ty konkrétní výsledky, tak pak se pohlíží po někom, kdo jim je slíbí, že je dá. A já si myslím, že o tom marketingu mluvím taky proto, že to, že sociální demokracie stála a možná taky ANO přiměla k některým sociálně citlivým opatřením, ať už je to zvyšování důchodů a řadě dalších věcí, tak lidi přisuzují poměrně mylně hnutí ANO a ne sociální demokracie. A to je možná ten problém, který máme s tím marketingem my. Já nevím, ale vy jste konec konců možná příkladem, protože vy už v roce 2011 jste přišla s tématem dvojí kvality potravin. Ono to tak nějak zapadlo. A teď to vypadá, že to téma možná zvedl Andrej Babiš. Přitom, než to je vás to, před 8 lety jste říkala plus minus to samé. No, já musím říct, že samozřejmě jsem nadšená z toho, jak máme teď tolik bojovníků proti dvojí kvalitě a pan Babiš se rozjel nakupovat do Německa a najednou zjistil, že něco jako dvojí kvalita existuje. Já jsem na to naštvaná z toho důvodu, že když se opravdu lámal chleba a když s tím šlo něco udělat, když byla na stole ta evropská legislativa, tak hnutí ANO
a její ministryně paní Nováková, jejich komisařka paní Jourová a konec konců jejich kolegové v Evropském parlamentu byli ti, kteří měli tuhle tu možnost. A konec konců i pan premiér, protože ono to taky záleželo na nějaké politické, na nějakém politickém driveu, na to, kdo opravdu zakřičí, že prostě takhle to v České republice jako nechceme. A s křížkem po funuse, v podstatě poté, dobře, co ta legislativa se schválila taková, jaká je najednou říkat, ale já to pobrekávání zprávím, politiku, tak to je jako špatně, že jo? Já to pobrekávání politiku moc nemusím, protože vždycky rozhodují ty voliči, jak tedy tu věc vnímají, jak tedy konkrétně dvojí kvalitu potravin budou vnímat, kdo se zasloužil o to, že ta praxe skončí a podobně. A teď se tedy to stalo velkým tématem. Máte ale pravdu, že tedy paní ministryně Nováková, já věřím, že tam pracovala na tom ministerstvu a když došlo ke klíčovým věcem, tak to zvorala, co mohla. Ona byla i ministryně průmyslu a obchodu, to málo kdo, jak si ví, a pokud šlo mobilní operátory, dvojí kvalitu potravin a tak, tak teda zvorala, co mohla, to máte pravdu. Ten spotřebitel tam opravdu byl to poslední. Tak ona dřív, jak si hájela zájmy. No. Dobře, pane Hrnčíři, aby jsme se nepatlali v té minulosti. A já tak trochu možná uvedu další téma, to jsou tedy ty demonstrace proti vládě, ale nechte mi položit tu otázku. Ještě u toho Andreje Babiše, protože jsem vlastně chtěl věnovat kus té debaty Andreji Babišovi. Víte, co mě tam zajímá ještě jako taková zvláštnost? Čím více se proti Andreji Babišovi protestuje, čím více je různých demonstrací, čím více je Čapího hnízda a podobně, tím více mu stoupají preference. Mně to přijde až zázračný. Můžete mi vysvětlit, proč to z vašeho pohledu opozičního politika je? Já v tom vyjádřím jenom ještě jednou větou. Já nemám rád ten termín dvojí kvalita potravin, protože to je kvalita pro západ a nekvalita pro východ. Jo, já si myslím, že to není o dvojí kvalitě. To je jenom tak. A jinak, proč Andrej Babiš a jeho úspěch? Já si myslím, že občané celkem jako právem byli znechuceni z toho, co tady ty tradiční politické strany, které tady vznikly po tom roce 89, napáchali, a myslím si, že volali prostě po změně. Na druhou stranu, čemu úplně nerozumím, že tu změnu pro ně představuje Andrej Babiš, který vlastně ruku v ruce s těmi politiky z těch tradičních stran budoval to své impérium, vlastně díky nim tak zbohatl, takže... Babiš neprivatizoval nic, myslím. Možná něco koupil od státu, ale nevybudoval své impérium na privatizovaném podniku nějakém. To zase buďme spravedlivý. Já nechci tady ty podniky úplně jmenovat, ale bylo jich poměrně hodně. Od Syntézie, Fatran Pajedla a další, Lovochemie. Jo, takže jako bylo to od státu, že jo? To jako bylo většina z nich, které říkáte, ne, ale dobře. Nebudeme se hrabat v podnikatelské minulosti, ale privatizované. Pravda je, že Andrej Babiš je dost naše míry fenomén, protože tady nebyl nikdo tak bohatý a mocný, který do té politiky šel, je to přece jenom druhý nejbohatší. A proč mu stoupají preference, když je takto kritizován masivně? Má obrovskou mediální sílu, má obrovskou mediální moc. A má dva deníky a jedno rádio, počkejte. Má velmi... Jako Andrej Babiš, takhle... a se nechci jako přijít, jo, ale on má dva deníky a jedno rádio. To zase není obrovská mediální síla. No tak ve srovnání ostatními, třeba politickými stranami je to poměrně vlivný člověk. Má velkou firmu, zadavatel reklamy pro další média a tak dále, takže tam určitě i tohle může být nějaká náklonnost. Já si myslím, že skutečně jako vzbudil velké očekávání těch lidí a jsem zvědavý, jak se lidi budou tvářit, až zjistí, že ten stát po jeho působení bude v podstatě taková ohledaná kost. Ne, já tady nebráním, já jsem chtěl, aby se ta debata nějak rozběhla. Ten, kdo kritizuje, musí být důvěryhodný. To je to, proč, když kritizují Andreje Babiše, tak mu rostou preference, bo ho kritizují nedůvěryhodní lidé. Když ho kritizuje Miroslav Kalousek, tak jakou důvěru má ta jeho kritika v očích veřejnosti? No. To si řekněme. A když jste se bavil o těch preferencích, tady pro mě spíše je důležité, kolik lidí chodí k volbám. A to je signál, jestli ta politika je dělaná dobře nebo ne. Protože z toho neustále zmenšujícího se počtu voličů, kteří chodí k volbám, samozřejmě ty velké procenta, ty velká čísla uděláte. Ale pro mě je signifikantní to, kolik lidí k těm volbám přijde jako celku. A evropské volby jsou před náma a já doufám, že se podaří, že přijdou lidé k volbám. Protože když přijde 18, 19, 20% lidí k volbám, o čem to je? Zatím to dobře nevypadá. Bohužel. Podle těch průzkumů to dobře nevypadá, i když teď se tedy uvádí, že 27% lidí by snad mohlo k volbám přijít. Problém je, že pořád je to
méně, než uváděly podobné průzkumy předtím a dopadlo to hůře. To znamená, dříve v posledních volbách byla účast něco přes 18% a ty odhady účasti byly ještě vyšší, než jsou teď. Takže teď v tom katastrofickém scénáři, pokud ten rozdíl mezi odhadem a skutečnou účastí bude stejný procentuálně, tak se můžeme očekávat účast 16% a nebo lidé nakonec tedy k těm volbám přijdou. To teď nikdo neví, ale zatím to moc optimisticky nevypadá, pokud mluvím o eurovolbách. No? Je to tak a pevně věřím, že voliči vyslyší to, že momentálně se jedná o naši budoucnost v Evropě. My všichni říkáme, že třeba změnit tu Evropu. KSČM to má jasně ve svém programu, nenechme to tak. Prostě to je heslo, které by mělo znít duši jejich všech Čechů, protože opravdu nenechme to tak, pokud to tak necháme, tak dopadneme špatně. A velké státy nás v Evropě převálcují. A my patříme mezi střední státy, které musí to slovo v Evropě mít a hájit. Já si můžu pane Soukupe, jenom kratičkou reakci. Ono to není jenom o těch velkých a malých státech, ale je to taky o tom, jak je rozdělený Evropský parlament mezi pravici a levici. A v současné době má prostě pravice většinu, patří k ní mimo jiné také frakce pana Vondráška, že jo, hnutí ANO, jsou to liberálové, je to nejeurohujerštější frakce, kterou tam máme. Prostě pravice má v Evropském parlamentu většinu a je to probiznisová většina. A ty evropské volby jsou i o tom, jestli tam posílí levice, demokratická levice, sociální demokracie. Takže náš volební program a naše jaksi přesvědčování voličů, aby k volbám šli, je mimo jiné také o tom, jaké bude rozložení mezi pravicí a levicí v Evropském parlamentu. Doufáme, že ty lidi přesvědčíme. Doufám, že se vám to podaří vysvětlit. No, pane Vondráčku, samozřejmě můžete se vyjádřit k všemu, co tady padlo. A já mám takovou jednu otázku, abych chtěl postoupit k těm demonstracím, které se teď konají v městech, ve větších městech České republiky. A ta účast je desetitisícová, jsou to tedy protivládní demonstrace s akcentem na nezávislost justice. Já jsem to v tom úvodu říkal, nezávislost justice, nezávislost státního zastupitelství a jsou směřovány proti Marii Benešové, nově jmenované ministryni spravedlnosti. Co tomu říkáte? Já jsem jenom předtím chtěl zdarma poskytnout nápad. Mohl byste od každého hosta tady chtít, ať si tipne, kolik bude účast. Kdo se trefil? Jak máte na začátku to pekseso? No já teda jsem někde četl, že vy říkáte, že míň jak 20. Já říkám, že se s vám klidně vsadím, doufám, že to bude víc jak 20. Víc jak 20. No, když tady spolu moderátora vyslyším. Tak já doufám, že občan opravdu vyslyší, že ten problém momentálně v Evropě je. Nenechme to tak, 25, 30. Budu rád za 40% hlasů pro KSČM. Ano, paní Sehnalová. Mně se typovat nechce. Já si myslím, nebo budu určitě ráda, když přijde víc voličů než minule a my budeme přesvědčovat každého, že to má smysl a že má smysl volit sociální demokracii. A vy zkusíte číslo? Tak. Šíři, já jsem především přesvědčen, že lidé si čím dál více uvědomují, že ta Evropská unie zasahuje do našich životů mnohem víc, než mnozí si jsou schopni vůbec připustit. A myslím si, že za těch posledních 5 let se hodně změnilo. Myslím si, že lidé vnímají ty problémy, které jsou, vnímají i to, že většina legislativy, kterou projednáváme v parlamentu, jsou v podstatě směrnice na řízení Evropské unie. To znamená, vidíte, když to říkal Václav Klaus, tak ho vyloučili. Je to pro nás. No, to je věc ODS, ale prostě je to pravda. Je to tak, i parlamentní instituce vyjádřila asi nějakých 57% legislativy a já to i v ústavně právním výboru vidím, že prostě drtivá většina věcí, které tam projednáváme, jsou prostě směrnice a když vidím bezmoc těch náměstků z ministra a podobně, ty říkají, ale my jsme to takhle nechtěli a oni vám prostě řekli, že to nejde. To znamená, já si myslím, že ta účast bude určitě větší, než byla minulé. Já myslím, že lidé si uvědomují ten význam a myslím si, že to bude někde kolem 25%. Tak já doufám, že to tak bude. Stejně jako výsledek pro SPD. Já tady budu zastávat mírně skeptické stanovisko a obávám se, že ta účast 20% nepřesáhne, i když bych si strašně přál, aby přesáhla. No. Pak se vsadíme o něco. No a teď to je jaksi původní otázka. Tak, skoro jsem se z toho dostal. Demonstrací. Já to řeknu úplně, jak to říkám pořád, každý má právo projevit svůj názor, každý má právo demonstrovat. Já myslím, že to je naopak projev toho, že ta demokracie u nás je silná, zdravá. Určitě, určitě. A že to k tomu patří. Ale když někdo protestuje,
Mělo by to být z mého pohledu nejenom za každou cenu proti něčemu, prostě najít si, hledat si tu hůl a zorganizovat demonstrace, ale mělo by to mít skutečně nějaký reálný základ a taky by to potom mělo někam směřovat. Že ten demonstrant něco chce, že někdo chce jenom, aby někdo odstoupil, kdo ještě nezačal. Jenom proto, že se zná s panem prezidentem, vy jste říkal protivládní. Já myslím, že to částečně slízává paní ministryně i za pana prezidenta. No to nepochybně. Že ten má těch fanoušků hodně. No to nepochybně. No ale tak já chci jaksi popsat, jestli se stalo něco. Máme několik bodů. Jeden je samozřejmě právo lidí se shromažďovat, sdružovat. To je nedotknutelné. A to, že se lidé angažují proti tomu, nemůže nikdo nic říct. Ale to zase neznamená, že nemůžeme se vyjadřovat k těm důvodům, pro které ty demonstrace zvolány byly. A stalo se tam něco, co by mohlo být vykládáno jako ohrožení tedy nezávislosti justice. Já jsem tomu úvodu říkal, že je tam jeden jaksi otazník, protože státní zastupitelství je součástí moci výkonné. Ministr spravedlnosti za něj odpovídá na rozdíl od soudů, které skutečně nejsou součástí moci výkonné, ale u státního zastupitelství to tak není. Je to, jak říkáte, jestliže ten organizátor začne organizovat demonstrace, tak se stává veřejně činným člověkem a taky musí snést nějakou vyšší míru kritiky, zvlášť, že si tam zvou opoziční poslance, opoziční politiky, kteří dokonce vedou kampaň v tu dobu a mají příležitost oslovit třeba, já nevím, já ty čísla nebudu rozporovat, nějaký tisíc těch posluchačů. To, že státní zastupitelství je součást moci výkonné a na justice se učí na právech možná ve druhém ročníku. Je to jenom jeden střípek z mnoha, u kterého bych mohl ukázat na to, že ti, co demonstrují, v podstatě nerozumí té problematice. A když třeba paní ministrině zmíní to, že se uvažuje o zjednodušení systému, já si pamatuju, že před 5 lety v poslanecké sněmovně, když jsem byl předseda podvýboru pro justici, vystoupili z nejvyššího soudu, ústavního soudu, zástupci krajských soudů, jestli se na něčem zhodli, že je vhodné udělat 3-stupňovou soustavu a ne 4-stupňovou. Já jsem studoval práva na začátku 90. let a když se konstituoval systém soudnictví, tak ty debaty se vedou skutečně desítky let, to není nic nového. Bavíme se o letech a opravdu si nemyslím, že to je dobrý nápad, aby se to řešilo na ulici a aby snad měla vláda nebo ministr vyslyšet to, co se říká na ulici. Tady se budu rvát za tu odbornost a já k tomu rezortu mám blízko a mám k němu vztah a myslím si, že debata o státním zastupitelství je na stole, stejně tak jako nový trestní řád. Význam vadí, že se tady neodsoudí člověk, který ho chytli s penězi v krabici, kolik? 7 let. Tak to nás poškozuje v rámci nějakého indexu vnímání korupce mnohem víc, než nějaké personální obsazení úřadu. Pane Luzare, váš komentář k těm demonstracím? Tak já si myslím, že prapůvod těch demonstrací je v přímé volbě prezidenta. To byl moment, který vyvolal vůli lidí jít na náměstí a protestovat proti volbě, která nevyšla, jak si přáli. Když se dneska jdete podívat na to náměstí, zeptejte se těch lidí, jestli volili pana Zemana nebo pana Drahoše. Uvidíte, co vám řeknou. Já si myslím, že to opravdu přetrvává tady ta občanská vůle vyjádřit svůj nesouhlas se stávajícím stavem politiky právě z titulu přímé volby prezidenta. Byla to asi historicky chyba. Ale máme ji. Já si druhá jsem věc je... Prostě společnost je rozdělená, příkopy jsou vyhloubeny. Ano. To se týká samozřejmě osoby prezidenta, týká se to samozřejmě i osoby Andreje Babiše samozřejmě a tak dále. Je to politikum jako hrom, to prostě víme. Všichni ti, kteří jednají v té vůli s prezidentem Zemanem a říkají ano, tyto názory jsou i mými názory a v tomto ho podporují, tak jsou automaticky na indexu těch, které proti kterým třeba protestovat. Na to, co jsme tady řekli, že rezort spravedlnosti odpovídá za stav státního zastupitelství. Já osobně... Ministr musí hodnotit práci státních zástupců. Mimo jiné, ministr spravedlnosti navrhuje vládě jmenování nejvyššího státního zástupce. Udělám takovou paralelu. Ministr vnitra... Já jsem si nevšiml, že by policejní prezident takto se vyjadřoval, jestli má dobrého ministra nebo nemá. Já jsem si nevšiml, že by náčelník generálního štábu se vyjadřoval k osobě ministra obrany. Ale u státních zástupců je to dnes a denně. Tady bych si dovolil se obrátit na publikum, jestli si myslí, že státní zastupitelství pracuje dobře. Protože občané jsou ti, kteří konzumují ty výsledky práce. Já mám možná tu smůlu nebo to štěstí, že jsem vyšetřovací komisi OKD,
a o práci státních zástupců v této kauze, která hýbe celou republikou, mám asi více informací. Je to prostě pro mě problém a já vnímám, že ty zásahy v tom státním zastupitelství, zkvalitňující její práci a zvyšující jejich nezávislost od různých tlaků, které jsou na ně mnohdy uplatňovány, ať z ekonomického, možná i z politického sektoru, tak si zaslouží tito lidé, kteří tuto práci vykonávají. A jestliže někdo přijde s rozumným návrhem, a ten návrh je tady už dlouho na stole, akorát nikdo z ministrů spravedlnosti nenašel tu odvahu do toho šlápnout a jít, já budu ledva tleskat, že se s tím něco bude dělat. Dobře, dobře. Paní Sehnalová, máte pocit, že se něco děje z nezávislostí justice? Když se na to podíváte i z Bruselu, srovnáte nás třeba s Polskem, s Maďarskem, kde se o soudnictví hodně hovoří? A když tady kolega mluvil o tom, že to má všechno prapůvod v přímé volbě prezidenta, já si myslím, že možná k tomu přispívá taky prapůvod, že máme trestně stíhaného premiéra. Což samozřejmě prostě spoustě lidem vadí, vyjadřují jakési pochyby o tom, že to načasování výměny prostě ministryně spravedlnosti nebo ministra spravedlnosti, jakési pochyby nebo nějaká nejistota v tom je, takže jsou v tomhle asi docela citliví, takže já se těm jakýmsi obavám, které se vyjadřují na náměstí, úplně nedivím. To je možné, to jsme řekli, že shromažďovat si lidi samozřejmě můžou. A myslíte si, že se něco reálně děje? Možná je to jako vysvětlující debata, tohle není útočná, to je jaksi vysvětlující debata, protože upřímně řečeno, minister spravedlnosti prostě nemá možnost sáhnout do spisu Čapího hnízda, prakticky ta možnost neexistuje, to rozumíte? Rozumím, samozřejmě. Já bych ráda posuzovala vždycky podle toho, podle nějakých konkrétních výsledků. A zatím si myslím, že v tomhletom není nic, čeho bychom se v tomhle měli chytnout. Když jsem od hodnocení těch demonstrací přešel k té problematice nezávislosti justice, tady jsem hovořil o nezávislosti jaksi státních zástupců, ale oni jsou součástí moci výkonné. A samozřejmě soudní moc je něco úplně jiného. Ta skutečně je soudní moc sama pro sebe. Tam skutečně o nezávislosti, plné nezávislosti hovořit musíte. Musíme. Máte pocit, že tenhle ten základní pilíř právního státu, nezávislá justice a samozřejmě správně vyšetřující státní zastupitelství jako součást moci výkonné je ohroženo? Vy jste členem ústavně právního výboru. Tak já ještě v rychlosti... Že se tam něco děje? Tomu těm demonstracím, já si myslím, že ta společnost je hodně rozeštvaná, jak tady jako zaznělo, že tady nějaký rozštěp. Já si myslím, že společnost skutečně hodně rozeštvaná a je rozeštvaná i právě díky těm politikům, kteří měli plná ústa řeči o tom, jak je potřeba stmelovat a podobně a na ně napojených politických neziskovek a tak dále. Takže myslím si, že tady ty preventivní demonstrace zbytečně způsobují inflaci tady toho projevu těch občanů a mají na to právo. Děje se tam reálně něco? Proč by právě říkám, svědomitý občan, který si přeje ten pilíř státní moci nezávislý justici tak, a správně pracující státní zastupitelství, určitě, má být znepokojen z vašeho pohledu? Určitě úplně spokojenost být nemůže z naší justici, protože víme, že justice u nás je velmi pomalá, soudí tak, že každá instance soudní udělá úplně jiné rozhodnutí kolikrát, že prostě ta rozprava je obtížná. Ale počkejte, to mi utíkáte, to je jako ministr to trvá. Spravedlnosti opravdu těžko může ovlivňovat. Ministrině spravedlnosti Benešová, ona má v podstatě, ministr spravedlnosti má jedinou možnost doptat se na nějakou aktuální kauzu, nemůže zasáhnout, to jste řekl dobře, ale má zákona možnost se zeptat. Takže může se zeptat informace. To je všechno. Takže skutečně je pravda, že nemůže zasáhnout. Počkejte, o živé kauze ze státního zastupitelství si nemůže získat informace. Jak by to udělal? Už o těch co jsou podaných soudů, kde třeba obžalba, tak nějaké informace má samozřejmě vyžádat. No to ano, ale to každý jiný, ale ministr si nemůže dojít na státní zastupitelství a říct, ukažte mi prosím vás, co tady máte na Babiše, to nejde. Ne, nemůže ovlivnit, skutečně nemůže. A myslím si, že paní ministryně Benešová neměla v podstatě šanci vůbec udělat nic, co by znevěrohodnilo její úřad nebo něco podobného. Takže si myslím, že skutečně jsou to preventivní demonstrace v tuto chvíli. Sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes ve studiu televize Barrandov jsou Jan Hrnčí z SPD, Olga Sehnalová za ČSSD, Leo Luzar, KSČM a Radek Vondráček za SPD. Dámo a pánové, já jsem vám chtěl ukázat tady jaksi tabuly času, který jaksi hovoříte.
Soukup se dostal mimo výseč. Na návrh Pirátů jsem se tam napsal taky, ale dostal jsem se bohužel mimo výseč. Vede pan Vondráček a pak všichni jste plus minus vyrovnaní. Snažím se to dělat spravedlivě. A teď tedy trošku přidám času panu Vondráčkovi. Pane Vondráčku, vy jste advokát, jste výborný advokát, bývalý. Jste předseda sněmovny. Ten stav té justice. Děje se tam něco? Já děkuji, že se k tomu ještě po přestávce vrátíme. Prosím vás, je někdy dobré se z té české bubliny opravdu podívat ven. Podívat se, jak je to v jiných zemích a zjistit, že Česká republika nemá problém s nezávislostí justice a s nastavením systému. Máme vynikající v tomto směru stav justice. To, že je pomalé řízení, to jsou problémy spíš procesních předpisů, které se musí změnit, ale s tou samotnou nezávislostí jsou pro mě ty protesty někdy nepochopitelné. Proti čemu se teda vlastně protestuje? Že by něco mohlo v budoucnosti nastat. Tady jsou nějaké spekulace v souvislosti se státním zastupitelstvím, že snad tam byla nasazena paní ministrině, aby nějakým způsobem ovlivňovala. To jsou všechno spekulace a v normálním civilním životě to není nic jiného než pomluva. Bohužel podle rozhodnutí soudu, nebo bohužel, tak to zkrátka je, že člověk veřejně činný politik musí snést vyšší míru kritiky a nemůže si stěžovat na to, že se jedná o pomluvu. Ale jak tomu přijde třeba paní ministrině, která ve své době dvakrát odmítla vstoupit do KSČ, když to teda něco znamenalo, když ji vlastně do pozice instaloval Otakar Motejl, když se nebála používat slova jako justiční mafie, tak jenom proto, že se zná s panem prezidentem, tak teď chodí protestovat lidi a pískají, přejí méně a přitom sama ještě neudělala žádný krok a naopak ještě několikrát ujistila, že nemá v plánu. Já jsem tady naznačil, tak mě vysvětlete, o co tu vlastně jde a jaký je cíl těch demonstrací. Já jsem tak nějak očekával průběh té debaty, protože skutečně nemáme žádný důkaz o tom, že by se stal nějaký nonsens, zásah do státního zastupitelství, správnosti o vyšetřování, dozorové činnosti, nebo dokonce do justiční sféry, tedy soudní sféry. Dokonce pan Hrnčíř říká, ano, máme pomalé soudy. No vidíte, ministryně spravedlnosti je za to činěna odpovědnou, i když v podstatě nemá žádnou možnost sáhnout do činnosti soudu. Tam už to je zcela vyloučené, na rozdíl tedy od státního zastupitelství, kde naopak musí. Nemluvím o živých spisech, mluvím třeba o personálních záležitostech a tak. A já jsem to v tom úvodu totiž naznačil, že ten Milion chvilek pro demokracii, a nekritizuji samotné demonstrace, je politická iniciativa. Já jsem prostě přesvědčen, že z té iniciativy vám vyroste další nová strana. Vyroste z ní další kandidát na prezidenta. A pokud se podívám, kdo tu iniciativu platí, no tak jsou to ti samí lidé, firmy a organizace, které třeba se zúčastnili na financování prezidentské kampaně pana Drahoše. To není kritika, to je holý fakt, tak to prostě je. Já nevím, ale ani mě v podstatě netrápí, kdo to platí, v okamžiku, kdy tam vystupují aktivní politici, kteří dokonce kandidují, a to si měli rozmyslet ti organizátoři včas, tak se prostě stali součástí politického boje a už se můžou jenom symbolicky označovat jako nějaká občanská iniciativa. A viděl jsem i demonstrace v době takzvaného únosu, kdy tam skutečně ta šibenice byla, kdy se to účastnili i poslanci parlamentu České republiky a neodsoudili to. A já jsem prosil i některé, já tady nebudu jmenovat, i při vysílání v jiné televizi, aby se o to distancovali a neudělali to. Takže jestliže je ta společnost rozseknutá na půl, tak rozhodně tady ta iniciativa, o které ani nebudu říkat, jak se teda jmenuje, tomu nepomáhá a vlastně nemá žádný cíl, je jenom proti. Politika je tvrdá disciplína. Dobře, teď se samozřejmě můžete vyjádřit i k tomu, co říkal pan předseda, ale paní Sehnalová. Když se díváme na ty eurovolby, na kampaň do eurovoleb, je něco, co vás tam zaujalo? A myslíte si, že je tam něco, co dokáže ty voliče vyburcovat? Něco, co by stálo za zmínku? A teď vás samozřejmě nabádám trochu, abyste se mi vyjádřila k ČSSD, co tedy je tím, čím chcete voliče zaujmout a přivést je k volbám? Já si myslím, že jsem se toho dotkla už v té předchozí odpovědi, když jsem reagovala na to, jestli je to o těch velkých nebo o těch malých, protože my se snažíme přesvědčit voliče, že Evropský parlament je za prvé důležitá instituce, protože každý zákon, každá směrnice, nařízení prostě musí projít Evropským parlamentem, že nás ovlivňuje, to je určitě taky pravda, a že nás významně ovlivňuje, taky pravda. A snažíme se říct, že toho času je Evropský parlament prostě pravicový.
A my to chceme změnit. My chceme Evropský parlament, který nebude nahrávat velkému biznisu. Z našeho pohledu, že tam nebude teda dvojí metr. Já jsem příklad prostě tématu dvojí kvality potravin, výrobků, ale nejenom tady tohle. A to si myslím, že je prostě téma, na kterém a samozřejmě snižování rozdílů, ať už v platech, protože to, že jsme na třetině německých mest, to je prostě další příklad tady tohoto. A že jsou to prostě všecko věci, kde buď bude Evropská unie nahrávat velkým, anebo se bude zaobírat taky tím obyčejným životem lidí v Evropě. A to je prostě téma pro sociální demokracii. Nejenom tu českou. Můžu tak naznačit, víte. A ten průběh dnešní debaty to trošku jaksi reflektuje. A já to dělám samozřejmě s ohledem na sledovanost a zájem diváků, že ta volební kampaň se tak trochu vede o tématech, o kterých ty evropské volby nejsou. A ty strany, většina těch stran se předhání v tom, kdo bude více hájit české zájmy. To je to, co pravděpodobně v těchto volbách bude rozhodující. Myslíte, že se mýlím? No zase to bude o té retorice, že tady pan Vondráček má na stole tu úžasnou čepicu, že? A říká tam silné Česko, ale přitom je to opravdu ta nejeurohujerštější frakce, kterou v Evropském parlamentu máme. Takže silné Česko ano. Já si myslím, že my jsme frakce, nebo my jsme strana, která hájí zájmy pracujících, která hájí zájmy lidí práce, která hájí zájmy seniorů, která hájí zájmy lidí se zdravotním postižením. Máme za sebou výsledky, máme prostě frakci, která je vlivná, která není taková, že má pár poslanců, kteří, když tam něco zakřičí, tak něco změní. Prostě toto je všecko důležité, abychom ten náš program mohli v Evropském parlamentu prosazovat. A o tom se snažíme přesvědčit naše příznivce a voliče. Dobře. Pane Hrnčíři, no, o tom, že tady vy z Evropské unie chcete vystoupit. A já jsem tady v televizi v tomhle studiu přivítal Marine Le Pen a Geerta Wilders, a tady schytal jsem od médií a politiků spoustu různých nadávek, ale mně to přišlo fér, je sem pozvat. Jsou to významní evropští politici. Myslíte si, že uspějete? A tím akcentem na vystoupení z Evropské unie, i když 2/3 lidí říkají, že vystoupit si nepřejí, že by možná chtěli nějaké reformy Evropské unie, ale vystoupit nechtějí. Tak já si především myslím, že určitě uspějem, ale my přece říkáme, že jestliže občané se v referendu vyjadřovali o vstupu Evropské unie a ta Evropská unie se od té doby výrazně změnila, zejména po Lisabonské smlouvě, tak občané mají právo hlasovat v referendu o případném vystoupení z Evropské unie. To prostě pravda je. A my říkáme jednu věc, že současný model Evropské unie je nereformovatelný. Máme tady ODS, která ve frakci reformistů se snaží reformovat 15 let, hledá tady střední cestu neustále, jak o tom mluví, ale žádnou cestu nenašli, ani se k ní nepřiblížili, protože žádná není. To prostě není. A je pravda, že ty architekti současného modelu Evropské unie, což jsou především ty nadnárodní korporace a velkokapitál a jejich lobbysté, kterých je v Bruselu plno a můžou si dovolit je tam platit. A máme tady Evropskou komisi, která má mnohem větší pravomoci než Evropský parlament. Evropský parlament může projednávat jenom věci, které přijdou z Evropské komise. Nemá možnost navrhnout vlastní normy, které by mohl projednávat v podstatě. Takže ta Evropská komise je takový servisní orgán těch lobbystů a těch národních korporací. Dobře. A tímhle způsobem to prostě funguje. A my říkáme, že tohle nechceme. Je to chceme spolupráci suverénních národů a vrátit se někdy do období Evropského hospodářského společenství, kde prostě ta spolupráce je prostě ekonomická, není do takové míry politická a zbytečně ta Evropská unie nezasahuje do těch věcí, do kterých prostě nic není. Je to v kompetenci národních států. Pane Luzare, předpokládám, že se vyjádříte k podobným tématům. Mě by zajímalo, kolik jste do toho vrazili. Já jsem četl, že 35 milionů korun hnutí ANO, to je teda dost. Jo. A kolik jste to dali? Víte, ono se říká, že v reklamě je polovina peněz, v jakékoliv reklamní kampani, komerční nebo politický, polovina peněz vyhozených z okna. Akorát, že nikdo neví, který to jsou. KSČM do těchto voleb, eurovoleb, dala hlavně živou sílu. Dali jsme do toho lidi a my chceme ty volby vyhrát.
Říkám to na rovinu. Ano, volební výsledky můžou být různé. Jestli jsme dali 8,5 milionů korun, jak uvádíme v oficiálních zprávách, to je minimum vůči tomu, co dáváme v rámci lidské síly. Naši kandidáti jezdí neustále každý den po celé republice. Nám se podařilo oslovit lidi tím, že jsme oslovili levici, levice společně. Pod značkou KSČM jdou levicová hnutí. Na naši kandidátku jsme dali kandidáty na postupová místa, když to nazvu z jiných subjektů, nejenom KSČM. Postavili jsme kandidátku na mládí a zkušenosti. Já si myslím, že to všichni občané, když se s nimi setkávají, velice oceňují. Tu zkušenost prezentuje Katka Konečná, která je známa jako velká bojovnice za zájmy Čechů, Moraváků a Slezanů v rámci Evropské unie a nebojí se říct svůj názor nahlas a jasně a zřetelně. Postavili jsme k ní mladé, kteří ano, mají idealistické představy o fungování světa, ale ta Evropská unie, pokud se má změnit, tak se musí změnit hlavně pro ty mladé. Protože samozřejmě každá změna vyžaduje čas a ti mladí budou užívat to, co se jim podaří teďka vybojovat. A my chceme, aby vybojovali tu Evropskou unii pro české občany, nejenom pro český stát, ale pro ty občany, v kterém tom státě žijí. To znamená, aby byly zachovány volné hranice, aby se srovnaly mzdy v rámci Evropské unie, aby se srovnaly sociální dávky v rámci Evropské unie, aby byly důchody stejné v Evropské unii, aby jsme nebyli druhořadou zemí v rámci Evropské unie. To jsou naše cíle. Ty dlouhodobě opakujeme a prostě nenechme to tak, lidé. Pojďte k těm volbám, nenechme to tak. Tak tahle ta poslední část je takový manifest. Pane Vondráčku, těch 35 milionů, slovy klasika z filmu Pelíšky, bude to stačit na vítězství? Limit je 50, takže limitu se neblížíme, rozhodně nevyhazujeme a nerozhazujeme peníze. Já myslím, že to taky odpovídá tomu, jaký význam těm volbám přisuzujeme. Já říkám, že ta evropská politika, to je naše politika. To není tam ten Brusel. Já nesouhlasím s tím, že by to nešlo reformovat. Zajímavý nápad, teď jsem včera četl, s čím přišel třeba Sebastian Kurz, rakouský kancléř. Chce revizi Lisabonské smlouvy. Proč bychom se, kde jinde se tam chcete bavit, než v tom Bruselu? Když vystoupíte, tak nic nereformujete. Já teda věřím pořád, že se dá mluvit v rámci té unie a že se dá zlepšit. Víte, to je ten náš rozdíl. Vy vidíte ty frakce, vy žijete v tom Evropském parlamentu a my všichni, jak tady sedíme. A není to v Česku, to je všude. Já jsem se byl s Belgičanem. Belgičan v podstatě nezná svého europoslance, ačkoliv to má v Belgii, v Bruselu. My prostě tam nevnímáme tu návaznost na tu národní politiku, na ty národní parlamenty, že ten Evropský parlament je nějaká bublina. A chceme tam poslat právě takové europoslance, kteří budou komunikovat zpátky domů, aby se nestalo v minulosti, že byly skutečně hlasování, které neodpovídaly té naší politici, kterou tady vyznáváme. Že se tady hlasovalo třeba proti Maďarsku. My jsme s tím tady nesouhlasili. Přijali jsme velkou většinou jako poslanecká sněmovna rezoluci, která podpořila Maďarsko. Neříkám, že je všechno v pořádku v Maďarsku, v justici a v systému, ani v Polsku. Ale rozhodně si nemyslím, že je správný systém, že pan komisař Timmermans, nekomolím jeho jméno, si z toho udělal živnost a kritizuje právní stát. Včera začal v Rumunsku. Nebo kde? O toho opravdu ta Evropská komise není. Takže ne, posílení těch národních parlamentů a komunikace s těmi europoslanci a že se musí něco změnit v té Evropě, to snad víme všichni. Tak. Chceme to změnit, chceme silně. Jak to tam máme? Silné Česko, no jo, to tam máme. Já si myslím, že žádné kosmetické úpravy prostě nepomůžou. To je vaše stanovisko. Teď už opravdu jenom technické poznámky, že náš ten čas je neúprostný. Paní Sehnalová, nějaká? No, technická poznámka je možná taková, že my jsme skromně říže, takže se tam můžeme vidět každý víkend. Myslím, že Dita Charanzová, tuším, že je ve Štrasburku, že jo, tak když už se bavíme o těch bublinách, tak možná to je jako jedna z takových zajímavostí. Dobře, já mě nezbývá, než já jenom poděkovat. Nenechme to tak, no, pojďte k volbám. To je vaše heslo. Tady, ano, máte, pan předseda má jejich heslo, vy máte, nenechme to tak. Tak, mě nezbývá, než vám poděkovat. Já vám děkuji za účast naší debatě, jmenovitě panu Radku Vondráčkovi za hnutí ANO 2011. Děkuji. Leo Luzar za KSČM, paní Olga Sehnalová za ČSSD a Jan Hrnčíř. Upočneme diktát v Bruselu a přijďte, prosím, volbám, od SPD. Děkuji vám tady ve studiu televize Barrandov za tu atmosféru. Snad vás to bavilo, mě to bavilo. Bavilo vás to? Zelená, červená. A jo, já myslím, že jo, že jste uspěli. To je vysvědčení tedy pro vás. Možná i trochu pro mě, jak tím časem jsem trochu mimo výseč, no, ale tak se mi to odpustíte. A děkuji za pozornost i vám, vážení diváci televize Barrandov. Zase příští úterý u Areny Jaromíra Soukupa.